Takže čau a vítejte zpátky na potítku u druhé epizody série postmodernistů v průvodce literaturou, kde se dneska z Mezopotámie přesuneme do starého Egypta. A musím vás hnedka na začátku varovat, jako každý správný šprt jsem strávil prakticky celé dětství čtením knížek o starém Egyptu, takže dnešní video se může natáhnout. I když se samozřejmě budu snažit mluvit jen o literatuře a nechat stranou všechny možné zajímavosti týkající se faraonů, pyramid i života běžných Egypťanů. Pokud chcete kratší verzi, máme ji tady taky, bude mít zhruba 5 minut max. A tedy podobně jako v Mezopotámii, zárodky pokročilé jednotné egyptské civilizace se začaly objevovat někdy kolem roku 3200 př.n.l. Ačkoliv lidská přítomnost se v egyptské oblasti předpokládá až 100 000 let před naším letopočtem možná. Prostě lidi tam byli vždycky. A taky podobně jako v Mezopotámii, ke vzniku civilizace vedlo především to, že Egypt měl díky řece Nil ideální předpoklady pro rozvoj zemědělství. Protože, jak jistě víte, tak Nil se s oblibou rozvodňuje. Nevím, jestli ještě dneska, ale historicky, jo. A to pak vede k tomu, že když voda opadne, zůstane po ní extrémně úrodná půda. Zároveň platí, že sjednocená egyptská civilizace existovala víc než 3000 let a oproti jiným oblastem byla relativně bezpečná, stabilní. No samozřejmě, že Egypt občas prohrával války, zažíval vnitřní nepokoje, občanské války, náboženské rozbroje a podobné věci, kterým se prostě žádná civilizace nevyhne. Nicméně si po celou tu dobu víceméně udržel vlastní identitu. Kulturu zachovával jazyk, písmo a různé tradice, včetně těch literárních. A to se vlastně týkalo i doby, kdy Egyptu vládli Řekové, že Ptolemajovci. No, vždycky, když chci nějak názorně demonstrovat, jak neuvěřitelně dlouho Egypt existoval, tak používám stejný příklad. Protože když se zeptám, co je nějaká vaše konotace starého Egypta, nejspíš vás napadnou pyramidy, případně faraoni. S tím, že asi nejslavnější královnou Egypta byla, že, Kleopatra. A vládu Kleopatry a vybudování první pyramidy od sebe dělí cirka 2600 let. Ja, takže první, Djoserova stupňovitá pyramida, byla pro Kleopatru starší, než je pro nás, dejme tomu, založení Římské republiky, řecko-perské války, nebo období, kdy žili filozofové Sokrates, Platón a Aristoteles. Jo, takže prostě i pro ně už to byl strašný pravěk. A opět, stejně jako v Mezopotámii, tak i v Egyptě platilo, že gramotnost byla jako běžnější jev než v rámci třeba evropského středověku. No, gramotnost se očekávala nejen od písařů, což bylo mimochodem oblíbené povolání. Jo, žáky vždycky nabádali k tomu, aby se zvolili písařské řemeslo, že to je dobrá práce, ale taky od úředníků, kněžích, politiků nebo umělců. A zároveň, že těm ani náznakem neříkám, že uměl číst každý. Stále to byla výsada privilegovaných vrstev, ale zkrátka to bylo běžnější než v jiných civilizacích. A pokud je řeč o gramotnosti a literatuře, tak první věc, kterou si musíme ujasnit, jsou hieroglyfy. Protože právě krásné hieroglyfické písmo se, myslím, v souvislosti s Egyptem a jeho písemnictvím většině lidí vybaví. Ale literární texty v něm většinou nevznikaly. No, občas ano, ale spíš výjimečně. A abych to nějak vysvětlil, tak ano, hieroglyfické písmo bylo nejstarší. Vyvinulo se postupně už ve 4. tisíciletí před naším letopočtem. A nejstarší nápisy jsou zachované na keramických nádobách ještě z doby před sjednocením Egypta. Z toho takzvaného předdynastického období, nebo z archaického období. A stejně jako v případě čínského písma to fungovalo tak, že obrázky nejdřív znamenaly to, co zobrazovaly. Takže jste měli obrázek lamy a znamenalo lamu. Protože lam byl vždycky plný Egypt. No to ale není moc efektivní systém. Takže postupně se písmo začalo vyvíjet, znaky získávaly víc významu a kromě ideogramu, to jsou znaky s významem, tak se přidávaly i další znaky, které buď to upřesňovaly fonetiku, výslovnost zaznamenaných slov, anebo upřesňovaly význam těch ideogramů. S tím, že pokud jde o zvukovou stránku, tak písmo zaznamenávalo pouze souhlásky, takže samohlásky u různých egyptských menší slov si egyptologové museli často domýšlet. Četl jsem, že mezi sebou, když se baví, tak používají prostě všude jako vycpávku zvuk E nebo šva. A částečně kvůli tomu existuje taková spousta různých variant egyptských jmen, i když tam pak hrála roli i řečtina a do toho asi nebudeme zabředávat. Každopádně hieroglyfické písmo zkrátka bylo dost pomalé a obtížné, takže ho Egypťani postupně zjednodušili a vzniklo z něj písmo hieratické, což znamená prostě řecky doslova písmo kněžské. A jeho dalším zjednodušením vzniklo písmo démotické, doslova písmo lidové. S tím, že písaři i jiní vzdělaní lidi znali všechny tři druhy písma. Existovaly společně. Nebylo to tak, že by jedno písmo vytlačilo nebo nahradilo jiné, ale prostě každé písmo mělo svoje místo. Hieroglyfy se používaly ke psaní nápisů na různé monumenty. Vyrývaly se do kamene. Logicky, protože měly největší estetickou hodnotu.
No, takže ano, nejslavnější záznamy egyptského písma jsou hieroglyfické, protože se nacházejí na stěnách hrobek či na monumentech. A hieratickým písmem, tím se psaly náboženské nebo právě většinou i literární texty. A démotické písmo sloužilo prostě pro běžné užití. Tím se psaly nákupní seznamy nebo zpráva pro souseda, aby vám nakrmil kočku, až budete v exilu v Sýrii. Ale zkrátka koexistence dvou typů písma nebo více i není nic neobvyklého, že jo? Na našem území se nějaký čas užívala hlaholice i cyrilice, později zase existovaly společně cyrilice s latinkou. Stejně tak v současné Číně všichni lidi, že kdo umí číst, tak ovládají jak čínské znaky, tak i latinku. Prostě to není nic divného. A to jenom teda na ujasnění písma. A pokud jde o literaturu, tak nejstarší dochované texty s literární nebo estetickou kvalitou pocházejí ještě z doby počátku Staré říše, jo? Tedy zhruba z konce první poloviny třetího tisíciletí před naším letopočtem. První polovina třetího tisíciletí před naším letopočtem, je to 2500 zhruba. A jednalo se především o životopisný žánr. Mimochodem v citacích budu vycházet z knížek Břetislava Vachaly. Nevzal jsem se teďka s sebou do studia, už pro ně asi nepoběžím. Ale to byl významný popularizátor egyptologie a hodně se zabýval právě staroegyptskou literaturou. Napsal o ní konkrétně i jednu knížku celou. Ale pokud jde o ty životopisy z období Staré říše, tak ty máme dochované proto, že si je neboštíci nechávali tesat na stěny svých hrobů. Takže byly psané jakým písmem? Správně, hieroglyfickým. Jo, ale teda, protože byly vytesané do stěny, tak samozřejmě se zachovaly aspoň částečně. A tyhle životopisy sice nejspíš aspirovaly na literaturu faktu. Jo, mají určitě historickou hodnotu, ale zároveň zemřelí či jejich potomci očividně třeba zveličovali zásluhy zemřelého. Jinými slovy, vymýšleli si. Takže ty texty mají i nějakou složku fikční. A zajímavé je i to, že texty jsou psané v první osobě. I když očividně není možné, aby si texty ve všech případech připravovali neboštíci sami. Předpokládám, že občas umřeli nečekaně, tak nemohli mít životopis připravený, ale ani to nebylo jako tradice, jo. Oni si to neměli připravovat sami, to o nich psali jiní lidé. Ale to, že ty životopisy byly psané v první osobě, to už je tak nějaký literární záměr. Jo, v podstatě to je žánrový prvek a není to odraz reality. Což opět může se to zdát jako banalita, ale je to nějaký velmi raný projev porozumění pro literárnost. Jo, proto jaké techniky můžeme jako spisovatelé používat, pokud chceme docílit nějakého efektu na čtenáře. No v tomto případě tedy efektu, že k nám jakoby mluví sám zemřelý. Respektive, že sledujeme jeho vlastní podání příběhu. Což tomu příběhu dodává na nějaké naléhavosti, že? A nemusí to být příběh, vezměte si třeba to slavné poselství u Termopil v Řecku, že jo? To by neznělo tak dobře, kdyby bylo psané ve třetí osobě. Něco ve stylu, zde leží muži Sparty, protože jim to kázal zákon, celkem slabota. Když to dáte do první osoby, má to větší naléhavost. Jo a tedy nejstarší nalezený zápis z Mecenovy hrobky, ten pochází zhruba z roku 2630, ale v téhle době ještě nápisy v hrobkách většinou zahrnovaly jenom jména a tituly zemřelých. A skutečně narativní podobu dostaly až o několik staletí později. A dneska jsou za nejvýznamnější životopisy považované dva texty. Jeden z hrobu velmože Veniho, přibližně 2200 před naším letopočtem, a druhý z hrobu velmože Harkufa, z podobné doby, samozřejmě ty jména nebudou v písemce. Ale pokud jde o Veniho životopis, tak ten je velice dobrodružný. No, mluví se tam třeba o tom, jak vyšetřoval harémové spiknutí, do kterého byla zapletená dokonce manželka faraona Pepiho, Veretiantes. A z literárního hlediska ale se vždycky uvádí jako nejzajímavější úsek pasáž o vítězství Veniho v boji proti jakýmsi kočovným banditům, kde si v Malé Asii. Cituju tedy v překladu Břetislava Vachaly. Toto vojsko se v pořádku vrátilo. Poté, když rozkotalo zem obyvatel pouště. Toto vojsko se v pořádku vrátilo. Poté, když zničilo zem obyvatel pouště. Toto vojsko se v pořádku vrátilo. Poté, když zbořilo její pevnosti. Toto vojsko se v pořádku vrátilo. Poté, když vykácelo její fíkovníky a vinné révy. Toto vojsko se v pořádku vrátilo. Poté, když spálilo všechny její sídla. Toto vojsko se v pořádku vrátilo. Poté, když pobilo její desetitisícové oddíly. Toto vojsko se v pořádku vrátilo. Poté, když přivedlo bezpočet zajatců. A jeho veličenstvo mne za to nade všechno pochválilo. Konec citace. Vidíte, už tady v tom úryvku je prostě všechno. Refrém, že to vojsko se v pořádku vrátilo. Gradace vojenských úspěchů, tedy nejdříve zničíme zem, pak zničíme zdroj potravin, nakonec nepřátelské vojáky. Jejich čísla jsou očividně nadsazená, protože kočovníci nemohli mít 10 000 vojáků. A nakonec přivede zajatce a faraon ho pochválí. S tím, že Veni musel být skutečně velice mocný politik a válečník.
protože velení vojska ve velkých bitvách obvykle obstarával faraon osobně. A pokud je o ten druhý významný životopis, životopis Harchufa, tak ten pocházel ze slavného ostrova Elefantina, myslím Harchuf, ne ten jeho životopis, v dnešním Asuánu, tedy úplně na jihu Egypta, tam, kde je ta slavná přehrada. A měl na starosti Harchuf obchody i války s Nubií. A on tam třeba mimo jiné vypráví o tom, jak z expedice do Nubie dovezl jako válečnou kořist trpaslíka. Ne toho sádrového, člověka trpícího nanismem. Což bylo v Egyptě ceněné zboží a trpaslíkům připisovali lidi různé kouzelné schopnosti. A kromě toho je životopis zajímavý i historicky v tom smyslu, že v něm ukazuje faraona už méně jako boha, protože tak bylo obvykle, že jo, faraon vnímaný, a více jako normálního člověka, který má nějaké emoce a třeba i drobné charakterové vady. A tohle bude ještě důležité, až budeme mluvit o knihách mrtvých. O knize mrtvých. A v neposlední řadě obsahuje text i různé morální imperativy. A asi nebudete překvapeni, že se nijak neliší od etiky současné doby i jiných starších kultur. Jo, tedy mimo jiné takové to, že dal jsem chléb hladovějícímu a oblékl jsem nahého a převezl jsem přes řeku chlapíka, co neměl loďku. Jo, takové to staré dobré pomáhy bližnímu svému. I tohle všechno nacházíme v Harchufově životopise. No a s hrobkami králů jsou pak spojené i nejstarší doložené náboženské texty. Jo, tím se říkal texty pyramid. A pocházejí z podobné doby jako životopisy. Jo, tedy nejstarší dochovaný někdy kolem roku 2400. A stejně jako životopisy byly tedy tesané do stěn hrobek a termín text pyramid neoznačuje ani tak žánr, i když částečně ano, ale hlavně upřesnění umístění, sebevysvětlující, text pyramid. Protože to byly různé básně, no, písně, popisy pohřebních rituálů a tak podobně. A byly tedy na pyramidách, proto texty pyramid. A když v nich byla potom řeč o zemřelém faraonovi, tak většinou to líčilo spíš jeho pobyt v říši mrtvých, než jeho život zaživa. Jo, tím se to liší od těch životopisů. Sice to mělo podobné umístění na stěnách hrobek, ale vyloženě už to fakt bylo náboženské nebo mytologické a nepopisovalo se tam život toho faraona. A s tím, že nejstarší a zároveň asi nejslavnější z těchto textů pyramid je takzvaný lidožrouský hymnus. Z hrobky faraona Venisa, nebo Unase, opět jména se liší občas. A lidožrouský hymnus je o tom, jak faraonova duše po smrti požírá ostatní duše a tím získává jejich sílu. Zároveň se to nemusíte zkoušet přirovnávat k praktikám nějakých domnělých tichomorských nebo karibských kanibalů. Protože tohle má být vyloženě jako rituální záležitost. Má se jednat o proces nového zrození faraona v posmrtném životě a požerané duše jsou pak znovu zrozené, takže se nikomu nic nestane. Takže ten lidožroucký hymnus je takový trošku clickbaitový název. Jo a říkám, on to může znít barbarsky, že požírá nějaké duše, ale je to prostě jenom hodně odlišný typ mytologie a nikdo při tomhle kanibalském rituálu nepřijde k úrazu. Metaforicky očividně. Myslím, že se to nestalo nikdy. A jedná se zároveň o nejstarší dochovanou báseň, jakkoliv její propracovanost jasně ukazuje na to, že text navazoval na relativně bohatou tradici. Ale opět s tím se prostě budeme v téhle sérii setkávat neustále, aspoň tedy v těch prvních epizodách o nejstarší literatuře. Že budu pořád zdůrazňovat, že něco je nejstarší dochovaný text, ale nikoliv nezbytně nejstarší. Jo. Konec konců příběhy se lidi museli vyprávět už od doby, kdy získali schopnost abstraktního uvažování. Že jo. Takže prostě nemáme šanci zjistit, co jsou skutečně nejstarší texty, ale to je vám všem jasné. Každopádně pyramidové texty byly z podstaty náboženské. Popisovali cestu zesnulého do posmrtného života, případně mu dávali rady, jak se tam má počínat. No třeba v pyramidě krále Tetyho je dochovaný, kromě sarkofágu, tedy taky pěkný návod, jak má král po smrti vstát a pozbírat končetiny a hlavu a tělo a poskládat to dohromady a vyrazit na cestu za svým božským otcem. Fakt důkladný popis toho, jak z té pyramidy se dostat do podsvětí. Zároveň texty pyramid tvořily určitý kanon, opakovaly se, jo, a nebyly určené všechny jenom jednomu panovníkovi. Nebylo to, že by každý mrtvý faraon dostal svůj vlastní text. Takže třeba ten zmíněný kanibalský hymnus byl nalezený vícekrát. No a když zůstaneme u pohřebních náboženských rituálů, tak nějaké ty stovky let po textech pyramid se začaly objevovat první takzvané texty rakví. Nejstarší dochovaný pochází z konce 3. tisíciletí a jak napovídá jejich název, nerily se už tedy na vnitřní stěny pyramid, ale přímo na rakve. V podstatě se ale jedná o to též. Nábožensko-mytologické texty vysvětlující pravidla posmrtného života. A později se pak ještě zmínila jejich forma,
a vkládaly se přímo do rakve, psané na papyrus, tedy texty, ne ty rakve, a tím se pak říkalo kniha mrtvých nebo knihy mrtvých, což je, hádám, nejznámější pojem tady z těch tří. Ale tedy pokud jde o náboženské texty v hrobkách šlechticů, společné je jim to, že vysvětlují mytologické a náboženské fenomény. A jejich názvy už se měnily čistě na formálním podkladu. Tedy texty pyramid se psaly na stěny, texty rakví na rakve, knihy mrtvých se vkládaly do rakví. Nebyly tesané do kamene, byly na papíru. Zároveň z literárního a taky společenského hlediska je na nich pozoruhodné to, že, na nich, že díky nim můžeme sledovat, jak se ve starém Egyptě rozvíjel koncept posmrtného života. No, protože, jak jsem říkal, ty nejstarší, ty texty pyramid, ty byly vyloženy o faraonovi, ale ve střední a v Nové říši, tedy v době, kdy vznikaly texty rakví a kniha mrtvých, se do popředí dostala původně lidová pověst o dobrém vládci podsvětí Usireovi. Jo, a jeho nepříteli Sutehovi, manželce nebo sestře někdy i Esetě a o synu Horovi. A ten příběh je fascinující, z dnešního hlediska dost myslím obtížně pochopitelný. Podrobněji jsem ho, myslím, rozebíral v epizodě o LGBT tematice v mytologiích, ale stručně řečeno, zlý bratr Sutech, bratra Usirea, rozseká na kousky, ale manželka Eset ho zase poskládá. A pak společně mají syna, Hora, a ten všechno vyhraje. Porazí Suteha, v podobě sokola mu uklovne varle a z otce Usirea udělá vládce podsvětí. Jak říkám, dneska dost těžko pochopitelné, ale zásadní jsou na tom příběhu dvě věci. Jednak fakt, že král podsvětí se vůbec nepodobá křesťanskému satanovi. Je to zkrátka postava ze spoustou kladných charakterových rysů. Ostatně v řecké mytologii je to podobné, že jo. A to taky upozorňuji často, že u Řeků je král podsvětí Hades, vlastně nejmenší kokot ze tří božských bratrů, tedy Háda, Dia a Poseidona. No i když opět to srovnání s satanem je, že jo, nepřesné, protože křesťani mají oproti podsvětí, oproti peklu ještě nebe, kde tedy ten Bůh je dobrý samozřejmě, ale Usireus vládne podsvětí a zároveň je hodný. To je jedno. Každopádně, co je ještě důležitější na vývoji staroegyptského chápání posmrtného života, je to, že ve středně Nové říši už ty náboženské texty nejsou o tom, jak mrtvý faraon je po pozemské smrti přijatý do božského panteonu, ale mytologie se stává daleko víc rovnostářskou. No, konečně příběh o Usireovi měl taky orální lidové prameny. A jedná se o to, že v knihách mrtvých je velice pěkně popsané to, že každého člověka, bez rozdílu stavu, to je důležité, čeká po smrti spravedlivý soud. Ve své podstatě opět podobný monoteistickému poslednímu soudu. A tedy zemřelý má sestoupit do takzvané síně obou pravd před jakousi božskou komisi, které předsedá vládce podsvětí Usireus. Někdy ne, někdy jo. A jako přísedící se obvykle účastní bůh zemřelý, Anub, bůh moudrosti, Toft, případně bohyně spravedlnosti, Mat a spousty jiných bohů. Verze se liší. Mimochodem se, že používám to tradiční znění jmén, nikoli v to řecké, které potom přebrali angličtina, takže je možná pro vás známější. Ale zkrátka Usireus je Osiris, Eset je Isis, Anub je Anubis, Sutech je Set nebo Setesh a tak podobně. No ale zpátky k tomu soudu. V rámci toho se na váhy položilo srdce zemřelého a on začal přednášet nějakou svoji obhajobu. Jo, opět podobu příkladu takové řeči máme doloženou v různých variantách a cituji opět jednu z nich překladu Břetislava Vachaly. Nedopustil jsem se zla vůči lidem, ani jsem se neprovinil vůči žádnému zvířeti. Neurazil jsem žádného boha, nezpůsobil jsem bolest, ani jsem nikoho nenechal hladovět. Nemám na svědomí žádné slzy. Sám jsem nikoho nezabil, ani jsem nikoho nedal zabít. Nikomu jsem nezpůsobil bolest. Nezmenšil jsem ani nezvětšil míru na obilí. Ani jsem nezmenšil výměru polí. Nevzal jsem mléko kojenci od úst. Neodehnal jsem dobytek z jeho pastvy. Jsem čist, jsem čist. Konec citace, tohle je myslím krásné z mnoha důvodů, protože jasně každá mytologie nebo náboženství vám bude zakazovat vraždit lidi a urážet bohy, ale třeba to opakované zdůrazňování toho, že se neboštík choval dobře ke zvířatům, neodehnal dobytek z pastvy a tak podobně, to není úplně samozřejmé. A opět i ta forma je, myslím, dost zajímavá, jakkoliv nevíme, jak zněl originál v egyptštině, tam by to asi bylo hezčí. Každopádně, když se zemřelý před božskou komisí takhle nebo nějak podobně vyspovídal, tak bůh Toft kontroloval váhy, že ty váhy by se překlonily, kdyby ten neboštík lhal. Ono na té druhé misce váh bylo nějaké pero, to je komplikované. Ale pokud teda uspěl, tak mohl pokračovat za Usirem do posmrtného života, kde měl navěky pracovat na poli.
opět pozoruhodné, jak se životní styl lidí promítal do představ o posmrtném životě. Zkrátka zemědělství bylo tak esenciální zkušeností starogypské kultury, že si prostě neuměli představit, že by neobdělávali pole ani po smrti. Podobně jako třeba severoameričtí indiáni měli věčná loviště, že? Protože se živili lovem. A Severané měli Valhalu, protože se živili bojem. No. Každopádně, pokud neboštík u soudu neuspěl, to bylo horší, tak jeho srdce sežrala velká požíračka srdcí. Krokodýlí oblúda, zvaná někdy Amimite. A to pro mrtvého znamenalo v podstatě vymazání z existence. Obdobu ateistické představy o smrti. Takže vlastně je to v podstatě asi lepší varianta posmrtného života podle mě než křesťanství, že jo. Že v křesťanství, když jste zlobili, tak na věky věků budete trpět v pekle. Tady vás prostě jenom vymažou. To je celkem cool. Zároveň si dokážu představit tu hrůzu, kterou ten člověk zažíval, když seděl před koncilem bohů a ten vážil jeho srdce a pod váhami seděla netrpělivě oblude, kříženec, krokodýle, lva a hrocha, připravená vymazat vaše existenci, pokud božská komise jde k závěru, že jste nežili dobrý život. Opět měli to pěkně vymyšlené. Myslím, že to musela být dost děsivá představa. A co je pěkné, tak Egypťané očividně tomuhle všemu fakt jako věřili. A přesto to mnohé z nich neodradilo od toho, aby žili dost nespravedlivé životy. Opět, stejně jako vyznavače jakéhokoliv jiného náboženství, to je podle mě pěkný doklad o lidském charakteru, že i když jako víme, co je a co není dobré, ať už intuitivně, nebo protože nás to někdo naučí, a jsme přesvědčeni o spravedlivém božském soudu, jehož následkem může být peklo nebo krokodýlí požíračka srdcí, stejně to prostě dost často nedáme a za života se chováme jako hovada. To je jedno, nebudu zabředávat, i když mě teda zajímalo, jak se ty lidi obhajujou, ale to je jedno. Každopádně zatím jsme probrali životopisy, knihy mrtvých a různé jejich předchůdce. A to jsou tedy na jedné straně texty bližší literatuře faktu, životopisy, a na druhé straně mytologické náboženské texty, knihy mrtvých. A oběma těm žánrům určitě náleží nějaká míra literárnosti, estetické působnosti, že jo, to už jsem zmiňoval. Nicméně zatím jsme se ještě pořád úplně nedotkli toho, co si obvykle představujeme pod pojmem literatura. No tedy epické či lirické básně, případně různé druhy prózy, povídky, romány, pohádky a tak podobně. No a na romány si teda budeme muset ještě počkat pár tisíc let, ale pokud jde o povídky nebo pohádky, tak něco málo nalezneme i ve starém Egyptě. S tím, že ale bohužel platí, že staří Egypťané si na tvorbu krásné literatury moc nepotrpěli. No, evidentně ji nepřikládali zase tak moc velkou váhu. Možná trpěli podobným bludem jako mnoho lidí dneska, že nemá cenu psát a číst smyšlené příběhy. Mysleli si, že jim to nic nedá. No, protože že jo, náboženské knihy samozřejmě považovaly za pravdivé ty texty. A tady, jo, oni psali staří Egypťané fikci nebo liriku, ale opět, když vezmeme v úvahu, jak strašně dlouho ta civilizace existovala a jakých úspěchů dosáhla v jiných druzích umění nebo poznání, si určitě slyšeli, co všechno dokázali Egypťani staří, tak literatura z toho vychází prostě zkrátka. A podle mého skromného názoru se jako úplně neblíží hodnotě toho, co vymysleli v literatuře aspoň Řekové, Římani, ale i Sumeřané či Akadové. A vlastně ani Izraelité. A pokud je řeč o egyptských fikčních narrativech, tak většině lidí se nejspíše vybaví příběh Egyptěna Sinuheta. Jenže to znají skoro všichni ve verzi od moderního spisovatele Micky Waltariho. A s původním egyptským příběhem to nemá zase jako tolik moc společného. Vlastně prostorové zakotvení jméno protagonisty a nějaké dílčí širší témata. Každopádně k Sinuhetovi se ještě dostaneme, ale začneme opět u nejstarších narrativních textů a jdeme chronologicky. A pokud je mi známo, tak k dnešnímu dni nejstarší prozaický příběh obsahuje takzvaný Westcar papyrus, někdy papyrus paní Westcarové. Ten měl ve 20. letech 19. století najít cestovatel Henry Westcar. Takže pokud se divíte, proč je to papyrus paní Westcarové a ne papyrus pana nebo Henryho Westcara, tak to je myslím proto, že svitek egyptologům potom přidala Westcarova nějaká příbuzná, nějaká sestřenice nebo neteř. To je jedno. A ten papyrus měl vzniknout někdy kolem roku 1650 před naším letopočtem. Už se posouváme trošku v čase. A jedná se vlastně o sbírku rámcově propojených povídek. Což je v podstatě technika, na které jsou vystavěné pohádky Tisíce a jedné noci třeba. Jo, nebo Bokačův Dekameron. S tím, že rámec tady v tom případě spočívá v tom, že král Cheops si od svých pěti synů nechává vyprávět pět příběhů, které tematicky spojuje to, že v nich dojde k nějakému zázraku. Že nějaký moudrý muž použije magii a vyřeší tím nějaký problém.
A opět, ty příběhy nejsou bez zajímavosti. Kromě prvního, ten je bez zajímavosti, kde se nedochoval. Ale prostě v tom druhém příběhu kouzelník vyrobí z vosku krokodýla a ten krokodýl sežere nějakého měšťana, co podvádí manželku, nebo něco v tom smyslu. Ve třetím příběhu, ten je zajímavější, tam jedna z faraonových dívek, co má jako veslovat na jezeře pro jeho potěšení, taky spadne do vody nějaký amulet a ona dál odmítá veslovat. No a tak faraon nechá zavolat svého dvorního kouzelníka, aby poručil vodě rozestoupit se. Potom ten kouzelník najde amulet a dívka je zpátky na lodi. To je jedno. Ten příběh má očividně dost mojžíšovský vibe. A ve čtvrtém příběhu se kouzelník jménem Jedi dokáže připojovat useknuté hlavy zpátky jejich majitelům. Mimochodem kontroloval jsem to a kouzelník Jedi nemá nic společného s Lukem Skywalkerem, to je schoda men. George Lucas se u Jediu inspiroval v Japonsku, nikoli v Egyptě. Každopádně tady ty příběhy z papíru paní Westcarové jsou jako nepochybně zajímavé a říkají nám to hodně o uvažování starých Egypťanů, respektive o tom, jak to uvažování bylo vzdálené tomu našemu. Ale jo, uvádějí novou narrativní techniku, rámcové vyprávění, to je taky zajímavý. Ale opět postrádají nějakou tu epičnost a závažnost prvních příběhů mezopotamské nebo řecké staré literatury. Osobně za nejzajímavější považuji z té staré prozy nebo z narrativní literatury takzvanou povídku o výmluvném venkovanovi. Ta pochází už někdy z konce 3. tisíciletí před naším letopočtem a je zajímavá tím, že daleko víc odpovídá typu příběhu, který očekávám od lidové tvorby. Jo, tedy nejedná se o nějakého kouzelníka, což je kravám zpátky hlavy useknuté, nebo nechává rozestoupit moře, ale je to spíš typ příběhu o chudákovi, který díky chytrosti a odvaze ke štěstí přišel a zlého šlechtice vytrestal. S tím, že protagonista se jmenuje Kun Anup, jména se opět liší v závislosti na edici a budu mu radši říkat jenom venkovan, a obecně postavy budu pojmenovávat jejich tituly, protože to bude pro orientaci v příběhu jednodušší. Ta egyptská jména se stejně dost blbě pamatují a hlavně vyslovují. A ten venkovan tedy naloží na své osly zboží a jede do města na farmářské trhy. Jenže jeho karavanu si vyhlédne chamtivý zlý velmož, který nachystá past. No vlastně je to tak, že položí na cestu u svého pozemku nějaké drahé látky. Takže venkovan mu buď poškodí ty látky, když bude chtít přejet, anebo mu neoprávněně vstoupí na pozemek, že jo? Protože si jede z té cesty, když se ty látky pokusí obět. No a tak se přesně stane, past sklapne, osel tam ukousne nějaký kus rostliny z toho pozemku nebo co a ten velmož zabaví jako kompenzaci venkovanovi veškerý majetek. I osly. No a venkovan si to nenechá líbit, běží za místním, nazveme ho šerifem, a v plamených proslovech mu vysvětluje, jaké hrozné bezpráví se mu přihodilo. A tomu šerifovi, nebo dobře, správci, přijde zajímavé spíš to, jak výřečný ten nevzdělaný venkovan je, jakkoliv chápe, že se mu přihodilo bezpráví. Ale teda jde za faraonem a vysvětlí mu tu situaci a faraon ho instruuje, aby dál uměle protahoval ten případ a nechával poté zapisovat všechny ty venkovanovy výřečné monology. No a když si venkovan po 10 dnech marné snahy a retorických cvičení už si teda myslí, že je všechno ztraceno, tak ten šerif, správce, soudce mu konečně dá za pravdu a nejenom, že venkovan dostane zpátky své zboží a osly, ale dokonce dostane i veškerý velmožův majetek. Takže zloduch je potrestaný chudobou, chudák za odměnu získává bohatství. A tohle je zajímavý příběh jednak proto, že nám ukazuje, jak moc se staří Egypťané cenili výřečnosti. Ale jednak taky proto, že v něm nacházíme opět v podstatě archetypální pohádkový motiv, jak už jsem to zmiňoval. A vidíme, že i v Egyptě se šlechta nejspíš chovala hnusně ke svým poddaným. Že už v Egyptě si běžní lidé vymýšleli příběhy o tom, jak se pozice obou společenských tříd alespoň výjimečně může obrátit. Jo? Tady pro více informací o tomhle fenoménu si pusťte moje video o karnevalu a Bachtinovi. Ale vidíme taky to, že odpor ke šlechtě jenom málo kdy přerostl k otevření odporu vůči králi. Že faraon je vždycky ten spravedlivý ve výsledku. Stejně jako jsou většinou králové v našich pohádkách spravedliví a roli padouchů většinou přebírají buď nějací zlí rádci nebo aspoň nějaký cizí král, že jo? Ne ten náš. To už je potom stejné i tamhle, že jo? V Babičce Božny Němcové. Je císař Pán Zlatíčko. Jakkoliv je ta kniha obrozenecká a vlastenecká a jiní šlechtici jsou zlí. A profesor Vachala to ve své knižce vykládá tak, že příběh o výřečném venkovanovi je variací našeho přísloví, kdo jinému jamu kopá, sám do ní padá. Ale to je podle mě spíš takový jako výklad pro děti, což je v pořádku. Ta knižka, ze které jsem citoval, tak tu Vachala psal pro dětské publikum. Ale já bych v tom viděl spíš širší a odvěké třídní nepřátelství mezi zemědělci a feudály.
To už je v podstatě ten postmoderní neomarxismus. Každopádně výřeční venkovan se mi líbí o dost víc než tamhle effing kouzelník Jedi. No, a jak už jsem říkal, tak hlavně díky Valtarimu je dneska asi nejznámějším dílem staroegyptské provenience příběh o synu Hetovi. Mimochodem na toho od Valtariho tu taky máme video, kdyby vás to zajímalo. A tedy nejstarší dochovaná verze synu Heta pochází přibližně z roku 1800 při naším letopočtem, což je v pořádku, protože ten příběh se odehrál někdy na začátku druhého tisíciletí. A poprvé ten příběh objevil v roce 1896 našeho letopočtu, tedy britský egyptolog James Edward Quibble. Našel ho v Tébách, v tom takzvaném Rameseu. Ale našlo se i hodně novějších verzí a očividně se jednalo o extrémně populární příběh, protože Egyptem koloval a znovu se opisoval ještě tisíc let po předpokládaném prvním sepsání. A povídka či příběh o synu Hetovi je zajímavý tím, že formálně se jedná o životopisný text, zcela ve staroegyptském stylu. Jo, tedy je to životopis vyprávěný v první osobě, je uvedený výčtem titulů a úspěchů synu Heta a prostě dost dobře by se mohlo jednat o text vytesaný do stěny nebo rakve synu Hetovy hrobky. Každopádně potom uvedení titulu a úspěchů nás ale text vrhá rovnou do děje, už se z toho fakt stává očividně jako ne román, ale narrativ. A sledujeme synu Heta, jak se právě vrací z vítězného vojenského tažení do Libye, kde sloužil faraonovu synovi, Senusretovi. A Senuhet omylem vyslechne posly, kteří Senusretovi sdělují, že jeho otec byl zavražděný. A tak královec tedy okamžitě vyráží do hlavního města zjistit, jak se věci mají, v podstatě přebrat vládu, zatímco Senuhet změne úplně jasného důvodu z panikaří a úplně uteče z Egypta až do Malé Asie, v podstatě na území dnešní Sýrie. Egyptění té oblasti říkali tenkrát Retenu nebo Kor. A tam ho přijmou velmi přátelsky. Rychle se skamarádí s různými místními vládci a hodnostáři a postupně získává silnou pozici v místní hierarchii a taky bohatství. No a zároveň se mu ale pořád strašně stýská po domově, chce se vrátit. Mimo jiné, protože pro Egyptě nebylo zcela zásadní být pohřbený doma. Víte, jak náboženství. A naštěstí pro Senuheta se ale jeho bývalý generál, tedy princ Senusret, dostal doma k moci a je z něj teďka faraon. Senusret první. A ten se dozví o Senuhetově dobrodružství a začne se s ním dopisovat a nakonec ho pozve zpátky do Egypta. A tam ho vlídně přijme, udělá z něj dvořana, daruje mu dům se zahrádkou a co je hlavní, tak mu nechá postavit hrobku přímo na královském pohřebišti. Takže v závěru se text vrací ke stylizaci těch pyramidových životopisů a Senuhet uzavírá svůj příběh konstatováním, že zůstal v králově přízni až do své smrti. Opět vzpomeňte si na ten citovaný úryvek z Veniho životopisu, jo, a faraon mě za to pochválil. Prostě vrcholný úspěch staroegyptského úředníka a doklad taky o moci faraonu, jejichž autorita převyšovala naše krále nebo císaře. I když ti se taky, že jo, zaštiťovali boží vůlí, ale to už je zas příběh pro jindy. No a pokud jde o interpretaci, tak to je samozřejmě dost těžká, když se vezmeme, jak moc se egyptské uvažování lišilo nejen od našeho současného, ale dokonce i od soudobého mezopotámského nebo později řeckého. No, očividné je ale to, že hlavními tématy jsou vlastenectví a loajalita, věrnost králi, kde Senuhet v exilu dosáhne velkých úspěchů, ale přesto se na zavolání vzdá všeho majetku a spěchá za králem, i když si nemůže být úplně jistý, jestli ho odmění nebo potrestá. Přeci jen to byl dezertér, že jo, zrádce. Co je podle mě hezké, je i to, že autor povídky ukázal oblast té Syrie jako velice benevolentně, no, vlastně přátelsky. Když najde na začátku zmateného Senuheta nějaký ten syrský náčelník, tak ho pozná, postará se o něj, dá mu vodu a uvaří mu mléko. Tedy ten narrativ není vystavený na tom, jak v cizině všechno hrozný a v Egyptě všechno skvělý. No, konečně text začíná vraždu egyptského krále, že jo? Ale je to vystavené rafinovaněji. Protože správný Egypťan je věrný své zemi nejenom, když je mu v cizině špatně, ale i když je mu tam dobře. A samozřejmě ta zmiňovaná lojalita vůči králi je ve výsledku ještě důležitější než vlastenectví. On Senuhet píše v jednom z dopisů faraonovi, že mu je vlastně jedno, kde bude pohřbený, ale hlavně, aby to bylo někde blízko faraona. Jasně, to implikuje Egypt, protože faraon se očividně nenechá pohřbit někde v Libii nebo v Nubii, ale i tak je to tam dost zdůrazňované. Tedy, že být vlastenec je super, ale ještě důležitější je být věrný faraonovi. No a zároveň má být Senuhet nejspíš prototypem správného Egypťana, jo? Tedy silný válečník, schopný a pečlivý úředník a tak dál. A ještě jednu věc musím zmínit, jakožto dlouholetý student literatury ve službách propagandy. A sice to, že zmiňovaný ten dědic trůnu, ten pozdější faraon Senusret, se na začátku zděšeně dozvídá o vraždě svého otce.
A Senus Red, jeho tata, Amenemhet, to byly očividně reálné historické postavy doložené. Skuteční králové Egypta ze začátku 2. tisíciletí. A je dost možné, že Senus Red nechal svého otce zavraždit. Takže jedním z důvodů, proč vznikla povídka o Senuhetovi, bylo prostě to, aby rozhodně nikoho ani nenapadlo, že pan faraon je otce vrah. To jsou samozřejmě jenom dohady. O Amenemhetově vraždě máme dva písemné doklady. Jednak právě Senuheta, což je literární dílo, spíš než historický dokument, a jednak takzvané Amenemhetovo naučení. Naučení to byl typický žánr ve staroegyptské literatuře a to je krátká báseň, kde v podstatě on jako k dispozice otce poučuje svého syna, jak by se měl chovat. A mimo jiného taky varuje toho Senusreta, aby se moc nepřátel se svými poddanými, protože jeho samotného zavraždili jeho vlastní stráže. Takže máme dva literární texty, které tak strašně moc dokazují, že Senusret svého otce nezabil, až to skoro vypadá jako, že ho zabil. Ale co my víme? Každopádně nebyl by to poslední případ toho, kdy mistrovské literární dílo mimo jiné umývá krvavé ruce nějakému panovníkovi. Viz Eneadu, Richarda III., částečně i Dantovu komedii a mnohé jiné texty. Nicméně, jak se vždycky říká, nebylo by to poprvé ani naposledy, tak v tomhle případě by to vážně bylo poprvé. Takže Senuhet je pravděpodobně první propagandistické dílo. I když Gilgamesh byl nejspíš taky, no, těžko říct. Jo, ještě jsem měl zmínit, že z formálního hlediska je zajímavé, že pasáže z Egypta, nebo které se odehrávají v Egyptě, tak jsou psané nějakým tradičním egyptským veršem, zatímco pasáže z ciziny ne. Já očividně neumím egyptsky a nechápu, jak přesně to funguje, ale opět na 4000 let starý text je to moc hezká technika. Podobně jako ta stylizace do životopisného textu. No, to je prostě, to ukazuje, že ten autor nad tím fakt přemýšlel, jako chápal, co dělá literaturu literaturou. To je to předstírání žánrové, to je taková klasická hra za čtenářem, postup typický pro postmoderní román, ale samozřejmě přítomný napříč dějinami literatury, nevýhradně postmoderní. Očividně Senuhet je toho dokladem. Ale i Jakub Demo to dělal často, že jo. No, to je jedno. A aby tato epizoda nebyla stejně nekonečná jako dějiny starého Egypta, tak už nebudu teďka převypravovávat žádné děje knih ani okolnosti nálezu těch textů a podobné věci. A za zmínku každopádně stojí ještě třeba povídka o Trosečníkovi, kterého zachrání na kouzelném ostrově kouzelný had. A ta je zajímavá i proto, že má vlastně pesimistické vyznění. Je to tam, myslím, tak, že on ten příběh o tom Trosečníkovi vypráví nějakému velmožovi, který je v nějaké špatné situaci a ten mu řekne na konci, když slyší ten příběh ze PND, ať ho neutěšuje, že. Tam použije jako pěknou metaforu, něco ve stylu, že nemá cenu dávat napít huse, kterou se chystáte podříznout, nebo něco v tom smyslu. No, to je jedno. Ale pesimistický závěr, to je celkem fajn. A zmínit taky musím ještě existenci staroegyptských bajek. To je důležité proto, abychom nepřipisovali Ezopovi prvenství, kterému nenáleží. Kde staří Egypťané měli bajky už minimálně 500 let před Ezopem. S tím, že asi nejznámější je bajka o supici a kočce. Ty spolu uzavřou dohodu, že se nebudou navzájem žrát mláďata a asi jste si domysleli, že tu dohodu poruší. A Egypťané měli také svoje divadlo. Opět není tak dobře zachované, protože očividně divadlo se říká, to se nepíše. Ale nejznámější dochovaná hra se jmenuje Vítězství Hora. No, pokud jste pozorně poslouchali, tak už víte, že to je o bohu Horovi, synovi Usyria a Esety a o tom, jak uklovne varle svému strýci Sutehovi. A už je to fakt dlouhý. Takže to radši zapíchnem. A příště se asi vypravíme do Indie. Ještě před Perzií. A z toho mám dost strach. Protože jestli je jedna oblast staré literatury, o které vím jako fakt málo, tak je to Indie. I o té Číně jsem se jako naučil dosla hodně. Ale k Indii jsem měl odjakživa nevysvětlitelný a iracionální odpor. Nemyslím jídlo, nebo... No, nemyslím jídlo, tím to končí. A tak, budu se snažit z toho dostat něco použitelného. Ale jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, finančně podpořit nás můžete na Hero Hero. Máme sociální sítě, Patreon a Facebook. Ne Patreon, proč jsem furt po Patreon, když ho nepoužíváme? Facebook a Instagram, tak. Potom ještě máme podcasty, s Danem máme podcast Kocouři paní Figové, to je o Harry Potterovi. Z Veve máme podcast o Zeměploše, taky si to můžete naposlouchat, když to nevychází tak často. A já mám ještě vlastní Instagram, pan Bulbasmaška, kde dávám komiksy z Pokémony a to je asi všechno. Takže se uvidíme v Indii. Čau.